dalšího videa. Tohle je video z Minecraftu a jakoby tady to jsem postavil už jako za kamerou a se to teda pustit už do hry. Zkusím tady to jakoby hop, jo. Hop, jo, dobře skočil. Hop, parkour tady, ne. Mám králíčky. Když se vyle za kamerou. Nemám ještě takovou malíkou pidi zahrádku. Tady mám pidi zahrádku. Takže ještě jdem. Kouk, viděli jste to, jak jsem to přeskakal jak parkourista. Hop, jo. Jak parkour, hop. Když já parkour neumím. Ale přeskočím tu... Ne, nepřeskočím. Protože domů přeskočit lávu. Ne, sakra. Pojď. Ne, dobře, to by skačil ty lávy. Přeskočím tohle. Ne, nepřeskočím. Jo, Prosím, tak ať jde do papáčka. A zase musím jít. Napadně tam. Verkve. No nápad, koukejte, jo. Je to největší sranda. Pro mě aspoň. Nebo takhle dáte se takhle páčku a hodíte se třeba tady to dédo. A co když to udělá tohle? Samý. Je to strašně rychle zničitelný. A počkej, mám v sobě klíče. Už to nemám klíč. Je to dobrý. Tady mám testíčko. Já jdu do Teska. Počkej, co to bylo? Co to má jako k sakru být? Počkej, já tady byl koslívac. Ne, tady nebyl koslívac. No, zombias. No, já mám sušenky, mám maso. Mám cigarety u nimi. Tyhle, to prdele. Koukejte na to, cigarety, no. A tam mám největší zboží na světě. Mám meč. A na nějakýho toho dík. Já musím meč, hru na nějakýho toho, jakoby prostě Minecraftáka. Počkej. Můžu něco k večeři. Mám zabít králíčku. Tady kamarád, tady tu slepicu tady. Tu něco tu dělá, jak slepice. Tyhle. Tady kamarád, to už nemá nebyla. Můžu dát ten tečka pak. Teď jsem stavil já, ale protože se mi pak nelíbil, tak mi to líbil. Je to propořen. Ty mám kuliu. A prostě nikam to nevede. Tam to někde strašně blbý. Hop, a koukejte, jak to skáču jak parkourista. Koukejte, jak se teď úplně trefím. Dotarče. Jo. Co kdyby to bylo tak? Sami ho. Taky Petro. Hop. Tyjo, se bojím. Minecraftu se nikdo nebojí.
Když se srapách, pojď, dělej, vyskáču ten srap. Pojď, neboj se toho, budem bratři hrát. No takovou pidipec, tak si tam můžu něco upěct. Tam zatopím tím, tam hodím tadyto, no. Jsem zatopil tu bednu, jsem zatopil. Když se to někomu líbí, tak já to můžu poslat na to. No. Ani to mám taky to nemám. www.com na zážitky. Protože já nemůžu jíst, víte proč, protože vyplý ty monstra, takže zahodíme sem. A pro ten díl to může být jakoby všechno, to je to jako docela už dlouhý, a hodím sem tady ten meč, tady to. Redstone. No, tady to by bylo pro všechno. Pro celý video. Všechno, takže zatím se mějte a